čarodějníci jdou, La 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 la. a v tom Piv paf. přepadne vlk. Z toho plyne ponaučení. Sluchátka v uších a smrt je zahluší. Dejte si pozor, vážení. Ta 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 dam, ta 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 dam. Všichni vážení obyvatelé Čuňova se sešli na pohřbu prasátka Řízka. A kdo vzliká nejvíc? Jeho věrný druh a kamarád Kotleta. Ať je ti země lehká, Řízku. Piv paf. A je tu zas. Pracky vzhůru máte smůlu. Vlk přepadne faráře, lékaře i farmáře. Ale kdo je tohle? Děda Vševěd? To je medvěd. Chop se praku a vlk dostal po čumáku. Prasátko Kotleta vydalo se do světa. Po ulicích Čuňova brouzdá, bloudí doslova. Je to malý popleta. Zakop, upad a teď rypáček mu otéká. Au, to muselo bolet. Ještě, že mám kamaráda, řekl Kotleta Pigmu, když si hráli a v tom došlo k zločinu. Piv paf. Zase je tu vlk. Pracky vzhůru, gatě dolů. Mamí, pomoc, volá Piggy. Maminka má pásek bílý, ale když jde o syna, řádí jako šílená. Padá sníh, pojedeme na saních. Vida pana faráře, opustil své oltáře. Vzpomínat na kamaráda, kterého měla parta ráda. Vidíme prasátko Kotletu, Řízku, mít je tak na blízku. A v tom dostal nápad. Vykoupu se v barvě. Řízkem se stanu 1, 2. Na hřbitově podle skal šedivý vlk se zachechtal, číhajíc na svoji oběť. Pracky vzhůru, gatě dolů. A v tom někdo leze z hrobu. Že by Řízek? Kde se vzal? Vlk do zajíčí hned vzal. Cestou z města Čuňova dostal lekci doslova.